A dobrý večer, tak já vás tady vítám na Černové kosmoskůzce. Díky, že jste přišli. Dneska máme na programu tři přednášky. Začneme s Petrem Tomkem a bude mluvit o raketě Atlas. Následovat bude Tomáš Petrácek o výzkumu nebo možnosti výzkumu Venuše. A zakončíme ten večer s vlastně novým úplně přednášejícím Petrem Malechinem o historii a přizadu používání, o přistávání s použitými raketovými stupně, hlavně se týče SpaceX. A já tady nebudu dlouho zdržovat a uvedu tady Petra, protože Petr nebyl dlouho uvedený, takže Petře, já ti tady předávám slovo a můžeš začít. Tak, milí návštěvníci, já tady mám takovou krátkou prezentaci, kterou se vracím do historie k raketě Atlas, která byla vlastně první taková opravdu orbitální raketa, nebo orbitální nosič, který byl schopný vynést lidi Američany, teda konkrétně na oběžnou dráhu. Ten příběh té rakety je trošičku zvláštní a je takovej, ale trošku i pochopitelný z toho, jak vlastně v té době, kdy raketa Atlas vznikala, tak jak v té době rakety vypadaly. Tohle jsou v podstatě rakety, které lítaly těsně, vznikly těsně před Atlasem. Takže úplně od vás vpravo, tak to je raketa Thor, uprostřed je Jupiter a úplně nalevo starý kůň, to je Redstone. Všechny ty rakety mají jednu věc společnou, a sice, že mají jeden motor, a v některých detailech se teda jako liší třeba to, že Jupiter už má řízení vysloveně jenom vykláněním motoru, když to Redstone je ještě téměř Faultfly, protože má klasický stabilizátory a má vlastně plynový kormidla, který zasahuje do proudu z paliva. Jde o to, že když se dopracujete do této velikosti, tak i když máte nějakou atomovou zbraň zajímavou, tak od určité účinnosti, to znamená, když ta bomba je termonukleární, teda vodíková, tak vám to už prostě takováhle raketa neunese. A zároveň máte problém s tím, že prostě neuděláte větší motor. V té době se samozřejmě vyvíjely větší motory, vyvíjel se motor F1 i M1, ale vzhledem k tomu, že si ještě v té době nikdo nedokázal poradit s vibracema, protože tam byly zvukové problémy, tak prostě bylo lepší se pustit trošku podobnou cestu, jako měli Rusové, sice prostě tomu dát víc komor. Ta myšlenka nést to raketou, která bude vlastně zdvojená, to znamená dáme jí dva motory vedle sebe, dvě komory vedle sebe, a v zásadě jinak to byly navržené jako jednostupňové rakety, ty nosiče těch termonukleárních zbraní. Samozřejmě musí doletět taky pokud možno co nejdál, protože termonukleární zbraně si fakt nechcete opustit na vlastním území. Je zajímavý, že v podstatě úplně na začátku to zadání, to je v roce 51, bavíme se v roce 51, to zadání bylo velmi takový mlhavý a de facto to řešili teda obě dvě společnosti stejně. Ta větev, to byl v podstatě rakety Titan, což většina lidí si dneska představí, že je to prostě ta raketa, ve které je děsně jedovatý palivo a pokud možno kyselina dusičná. Ale na začátku to tak nebylo. A ta druhá raketa byla raketa Atlas. Obě ty rakety byly navržené pro dvě komory, respektive byly počítané jako dvoukomorové motory. Někdy můžu vyprávět o tom, jak je to s motorovou sestavou rakety Titan, kde jsou některé věci udělané tak, jako že je to zvykem a proto se tomu tak říká, ale ve skutečnosti je to úplně jinak. Ale dneska se budeme bavit o Atlasu. Takže Atlas na začátku měl prostě dva motory a obě ty rakety byly na raketový palivo 1, teda RP1 a kapalný kyslík. Oba měly mít dole přes těch 10 000 kilometrů. No, v roce 51 to bylo takový jako taková spíš úvaha, byly tam podepsány nějaký předběžné smlouvy. V roce 53 to dostalo úplně jiný spát po tom, co
Rusové odpálili RTS-6S. Což do dneška se lidi hádají o tom, co to sakra bylo, protože podle Rusů to byla jejich první vodíková bomba, pokud ano, tak byla extrémně neúčinná, protože měla pouze... tam má být, tuším, 600 kilotů TNT. Jo, neměla ani megatonu. Nicméně byla to poměrně velká bomba, takže samozřejmě to Američany vyděsilo a měli už hezkou představu o tom, že by Rusové to mohli nějakým způsobem házet na jejich území, třeba z bombardéru, a tím pádem by bylo zajímavější mít ty nosiče. V tu chvíli dostal spát jak vývoj rakety Titan, tak vývoj rakety Atlas. To, co si lidi neuvědomí, když si vzpomínají na kosmické úspěchy Američanů, je, že Atlas byl prostě vojenská raketa. Podle toho, co ukazuju, to trošku předbíhám dobu. To je typy E a F, už byly, respektive hlavně F, jak byly navržený pro Sila. A Sila tenkrát byly navržený tak, že ta raketa tam byla schovaná, ale před startem ji takhle vyvezli nahoru, zavřeli za ní, aby náhodou jim tam nenadělala jako paseku dole. A vyvezli i s tím rozražičem plynu, vlastně s tím startovním stolem nahoru. Jo. Opravdu potom takhle ty, kteří zůstali ve službě, tak některý z nich byli takhle jako ne použitý, ale měli takovýhle sila a byli v nich. Atlasy. Atlas je hodně divná raketa, protože teda měří 23 metrů. Má jenom bez hlavice, jo. Ona ve skutečnosti jakoby končí vysloveně kulatou plochou a není sem přidát adaptér. To je nafukovací, takže tam jsou všechny plochy zakulacené. To, co vidíte, jakože to dole vybíhá do nějakých rovných ploch nebo tak, tak to jsou plechy, které to překrývají. Jo, jinak je to opravdu taková hezky vykulacená raketa, protože je navržená tak, aby tam byla co nejmenší hmotnost. Prostě konstrukční číslo snížili tím, že snížili tloušťku plechů, a to, aby se jim nezbrotila, tak udělali tak, že ji natlakovali a musí se permanentně udržovat natlakovaná. Dokonce i když se převáží, a ona se dá převážet na placato, tak je nafouknutá, prostě jako kdyby to byla meruna, je tam 750 kilopaskalů. 170, pardon. Blablabla. Ano. 170 kilopaskalů. A vlastně musí se potom plnit jako výměnou za ten tlak. Nedá se to udělat tak, že by to člověk jako nějak vypustil, tak to napouštěl, protože by se mu ta raketa zbrotila. Může nést teda dva typy jaderných hlavic. Jedna má zhruba 1,5 megatuny, druhá má zhruba 3,75 megatuny. TNT ekvivalent. A dole udává se přes 10 200, ale já jsem tam jako přes 10 000. Ono totiž je to, tohle je vždycky nepřesný. Co se týká toho, té konstrukce, tak tam má některé zvláštní věci. Já bohužel nemám žádný ukazovátko, ale já myslím, že to tam trochu vidíte. No prostě, zatímco na jiných raketách se to dělá tak, že všechny potrubí vedete prostě skrz tu další nádrž, elektroniku dáváte dovnitř. Prostě, tak tahle raketa to tak mít nemůže. Právě protože je tenoučka, je tam spousta dělec těch věcí. Takže všechny ty podstatné věci, včetně vedení paliva, prostě jdou ven vnějškem. Ta raketa je 1,5stupňová, ale to ještě potom vysvětlím. A tady si vlastně vidět, že třeba když to vynášel Mercury, nebo když to neslo mělo nést tu jadernou hlavici, takže tam takový adaptér, který jako tam vytváří nějaký prostor, protože tady je ta raketa prostě kulatá nahoře. Raketových motorů. Ta raketa má v podstatě 5 raketových motorů, abych to řekl úplně přesně. Ona má vždycky, nebo 5, protože on se to různě počítá, ale prostě má 5 komor. Jo. To znamená, má jednu střední, což je ta LR-105, má dvě po stranách, to jsou boostrový vlastně motory, to je ten LR-80.
9 a má dva manévrovací motorky, které vidíte velmi špatně v těchto místech. Tady je jeden a tady je druhý. To je LR-101, který mají teda nepatrný tah proti těm ostatním, ale vlastně tím, že máte raketa ty motory v řadě, tak vlastně dorovnávají ten tah do stran, jako to manévrování do stran. Jo, ještě jsem jenom chtěl říct, tady si všimněte, že se liší Atlas D hlavně v tahu těch LR-89. A já postupně vysvětlím, proč. Vy jste se totiž mohli dočíst dvě různé věci. Mohli jste vidět náčrtek, ve kterým je krásně nakreslený rozvod, kde má každý ten motor, zvlášť turbočerpadlo. Ale taky jste mohli vidět náčrtek, kde mají tyhle dva motory společný turbočerpadlo. Oba dva jsou správně. Jo? Oba dva jsou správně, tenhle to je prostě starší systém a tohle je novější. Jo? To znamená, Atlas D měl opravdu jedno společné turbočerpadlo pro obě komory LR-105, zatímco v těch novějších verzích EAF už byly pro každou komoru samostatné čerpadlo. Takže problém je, jestli tohle to uznávat jako dvoukomorový motor, nebo ne, jo, nebo je to prostě dva motory. Je to trošku problém právě kvůli tomu nástupnictví, tomuhle tomu, protože to člověk pak jako těžko vysvětluje, že se tam jakoby změnil turbočerpadlo a najednou je něco jiného. Tady je trošku rozkreslení, jak to teda vypadá. Jsou tady věci, které uvidíte i u jiných raketových motorů. Tady v tom místě je pevný palivo, tam je slož pevného paliva, který teda nebouchá, je to vysloveně pomalu hořící palivo jako do raketového motoru. A jde o to, že když to nastartujete ten motor, tak potřebujete roztočit ty turbíny. Jo, tady je další a tadyhle je další. No, ale v tu chvíli vám ještě nefungují generátory plynu. Jo? Takže vy roztočíte vlastně ty turbíny plynem, který vygenerujete těma pevnýma složema. Ty turbíny, rozeženou ty turbočerpadla, načerpají vlastně teprve to palivo a to okysličovadlo do těch generátorů toho plynu a tím se to začne prohánět i těma motorama. Jinak tady jsou samostatný turbočerpadla, ale co se týká LR-101, které jsou tadyhle na stranách, tak si všimněte, že jsou napájený vlastně z toho turbočerpadla toho LR-105. Jo? Takže tohle z toho vlastně je na jednom rozvodu. Předtím to bylo tak, že tohle ještě byl jako jeden rozvod. Jo, ještě bych mu ukázat jednu věc takovou. Oni jsou tady jako takový hezký věci, které se používají třeba v F1. Tadyhle je taková patrona, která se dá potom najít i přímo na tom motoru. V té patroně je vlastně hyperbolická látka. Já se přiznám, že jsem nezjistil, co je přesně v tomhle motoru, takže tuto otázku vám nezodpovím. Ale funguje to tak, že ve chvíli, kdy se rozběhne to čerpadlo a dostane teda plnou sílu tím, že začne generovat opravdu ten generátor plynu, tak vlastně to palivo protlačí skrz tu kapsly. A ono tam prostě vstříkne trochu té hyperbolické látky, takže ten motor chytne. Kreatyl hliník se většinou používá. Děkuji. Ale nevím, co tam je. Jo, taky ne, to je pobývá. Tak. Tady je takový schéma, kde teda to podstatný nevidíte. Tady je totiž vyznačení, co se odhazuje. Jo. Tady jsou takhle vyznačení, jsou to vlastně tyhle ty části celé s těma turbočerpadlama a s těma všema věcma. Tohle je teda ten prostřední motor, ten LR-105. Je zajímavý, že má nižší tah než ty boosterové motory. Je to trošičku logický, protože vyvodně potřebujete delší dobu funkce a zároveň on sám funguje až ve chvíli, teda odhazuje ty druhý motory, kdy vlastně v té raketě už zdaleka není tolik paliva a vy nepotřebujete tak velký přetížení. Takže hoří 365 sekund. Specifický impuls jsem nepřepočítával, ale víte, že je to zhruba 10x, když je to newton sekund na kilogram.
ten tlak je téměř 5 megapaskalů v té komoře. Má to některé zajímavosti, které tam ještě několikrát uvidíte, a to je tenhle ten třeba aspirátor, který se ale vyskytuje na těch, až na těch pozdějších verzích. To je vlastně upravený výfuk, jo, který přidává ten plyn vlastně k tomu proudícímu plynu uprostřed. A tadyhle je vidět ten hypergolický, teda ta patrona s tím hypergolickou látkou, která se vstříkne do toho paliva. Tak. Co se týká toho, jak je dělaný, tadyhle je vlastně vidět ten, teď se to zase jmenuje jinak, jo, tady, ale exhaustrátor, ale tak tady je vlastně vidět, jak ten výfuk jde. To je výfuk z turbíny generátoru, teda z turbíny turbočerpadla. Z turbíny turbočerpadla. Takže jde sem a vlastně se to přidává ten plyn k tomu výstupu z té trysky. Co se týká toho rozvodu, tak tohleto, přestože se to jmenuje stejně jako tohle, tak je to ve skutečnosti spodní konec. Funguje to tak, že vlastně při přívodu paliva, tak jedněma těma trubičkama jde to palivo dolů a těma sousedníma nahoru. Jo? A tam je to už napojený vlastně na stříkovací hlavu, kde se to rozděluje podle toho. Tady je vidět to palivo, je tady červeně a kyslík je zeleně. Jo? Tak, to jsou ty motory LR, tady je ta verze, která má LR89, tady je ta verze, která má už turbočerpadlo přímo na tom. Jo, je to velmi podobná konstrukce jako ten prostřední motor, jako ten LR105. Tady je trošku detail vlastně toho té vstřikovací hlavy, kde je vidět, že prostě ty jednotlivé přívody se vlastně střídají. Není to nějak moc extra složitý tenhle ten systém. Jo, tadyhle si ještě vidět jedna věc, což trošku zavádí, ale tohleto, tady jak vidíte ty díry po obvodě, tak to je ve skutečnosti vstup do té hlavy, ale až za tím plechem. Jo, až za tím plechem ve skutečnosti. Tadyhle vlastně, tady se rozvádí to palivo do toho pláště, a zatím z druhé strany to teče vlastně těmhle s těma otvorama dovnitř, do té hlavy. Tohle je LR101, ten je proti ním nejmenší, má zapalování teda přidělaný do téhle vlastně klapky, kterou je uzavřený. Je udělaný tak, že má uprostřed přívod paliva, který je potom rozváděný spirálově, tam spirálový chlazení, nemá to chlazení filmem paliva, což mívá většina ostatních motorů, tak tady to prostě nějak neřeší. Kyslík jde teda vrchem do té hlavy. Tady je to ještě jednou, kde to vidíte na průřezu, je tady vidět i stopa od těch vlastně spirálovitých, od těch připevnění, podle toho, jak se tam bylo rozložený teplo, když tím procházelo to palivo. Tady je to nějak propálený nebo proražený. Ale je to vlastně vidět, jo, že tady přivedete palivo, ale ve skutečnosti jde tadyhle s tou svodkou dolů do toho prstence a odtud jde spirálově nahoru a tam do té vstřikovací hlavy. Takhle vypadá to upevnění, aby se s tím dalo hejbat, to znamená, tadyhle je vlastně přívod toho paliva a tohle to je přívod kyslíku. Jo, takže celý se to může otáčet, jo, díky tomu. A tadyhle v těch místech, když se podíváte, tak je ozubený kolo, který patří k tomu servu, co tam je. Takže tím se to reguluje, to odklonění od té rakety. Vstřikovací hlava je poměrně jednoduchá. Nedávno jsem viděl velmi podobnou člověka, který se snaží něco podobného udělat doma. Vždycky tam máte dvojici vstřikovačů, což jsou vlastně křižící se kyslík a palivo, jo, proti sobě. Takže oni se rozstřikují navzájem o sebe. Akorát ty prostřední míře jako směrem prostředku. Když se takhle podíváte. No. Tadyhle je jenom takový zajímavý detail. Tady je vidět, kudy jde to palivo do té hlavy. No. A tadyhle je vidět, kudy jde vlastně z toho pláště toho motoru nahoru.
Jo, to jsem měl video s testem, ale já jsem ho zapomněl doma, takže ho neuvidíte. Co se týká používání Atlasu jako kosmického nosiče, tak hlavně ze začátku jeho spolehlivost byla velmi nízká. Těch verzí, tohle jsou verze, které se používaly pro kosmonautiku. Vidíte, že vlastně to, co se používalo pro lety lidí, tak to je Dčko, to je ten systém, kdy máte jedno turbočerpadlo na dva motory, to je boosterový, jo. Ale ty další prostě, ty už jsou, to je to EAF, ty už mají ty samostatný turbočerpadla pro každou komoru. A de facto dál se to už potom, tyhle ty verze už se potom liší spíš jako tím, co se nastavilo na ně. Jo, jako, že to dostalo nový stupeň nebo tak. Jak jsem říkal, je ta raketa, která byla určená pro lety Mercury, tak ta se jmenovala LV-3B, ale popravdě řečeno, ta raketa byla jako na pohled stejná, ale v zásadě to byla trochu jiná raketa, jo, protože ta raketa prošla asi něco přes milion testů. A nevím, kolik z toho bylo úprav, ale představuju si nějaký strašlivý množství úprav. Protože ona byla opravdu na to, aby v tom lítali lidi, tak byla velmi nespolehlivá. Tam bylo dokonce ještě před startem Johna Glenna se hádalo, jestli má šanci 40%, že ta raketa vybouchne. Jo. Takže jako ta nosná kapacita byla dostatečná, vypadalo to hrozně optimisticky, ale možnosti výbuchu byly dost děsivý. Popravdě Atlas 3, tenhle je vlastně ten seznam těch startů. Respektive tohle je seřazení podle číslování těch raket, ale oni nestartují, jak vidíte, za sebou. Jo. Oni startují jako různě na přeskáčku, ale všimněte si, že to, co viděli astronauti, teda těsně předtím, než letěli, rok předtím, než letěli, tak byl výbuch rakety Atlas 3. Jestli jste se dívali na správná posádka, tak tam někde je takový, ano, viděli jsme tu raketu letět a viděli jsme ji vybouchnout. Jo, tak to je ono. To je prostě ten Atlas 3. Jo. Takže ono to, když si vezmete, že letíte rok potom, tak to není zase jako taková radost. Jo. Jinak ta raketa má klasický toletový schéma, chová se jako normální Atlas. Nicméně jsou tam, já nevím, je tam upravený řídící systém, je tam upravený zesílení některé části. Jo. Je to fakt, ta raketa se liší hodně. Ale při letu to nepoznáte, protože ona přesně odhodí ty dva motory, vlastně tu sukni dole, kde jsou všechny ty turbočerpadla a rozvody. Zůstane jenom ten prostřední motor. Nahoře teda uvolní Mercury letí po oběžný dráze, pak se otočí, použije ty brzdící motory na pevný palivo na deorbit a přistane. Což je myslím ten největší horor, ale teď to sem nepatří. No, co se týká Atlasů, tak já jsem vlastně teďka v tuhle chvíli jsem mluvil o Atlasech, který jsou tady. Jo, opravdu. A tohle je všecko, co z toho vzniklo. Takže tohle je opravdu jenom ten úplný začátek toho, kde se začaly rozvíjet rakety typu Atlas. Tak. Byla taková krátký výlet do historie. Všimněte si, že rád uvádím Wikipedii do toho, je to kvůli tomu, že Wikipedie je hrozně důležitý zdroj, protože má odkazy. Čtěte odkazy, podle textu se jenom orientujte. No. Tak, děkuji za pozornost.